Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Chci říct pár informací, co se teď kolem mě děje. Já jsem teď měla některá videa předplánovaná, abyste měli jedno video týdně, aby to tak nějak hezky vycházelo, aby to bylo pravidelné. Dřív jsem to dělala tak, že jsem natočila video a hned jsem ho vlastně postovala, hned jsem ho třeba upravovala, ale postupem času jsem se naučila dávat nějak na tu pravidelnost, než abych dala třeba 3 videa v jeden týden a potom měsíc nic. Věděla jsem, že červen bude hodně náročný, začala svatební sezona, takže toho bylo hodně a tak jsem si nějaká videa právě připravila, takže teď mluvím asi po měsíci na kameru, je to strašně divný, mimo teda vlogy, když nepočítám. Co se teď děje v mém životě? Je toho hodně a přiznám se, že jsem si tak uvědomila, že za ten poslední půl rok od začátku roku sice se snažím o jedno video týdně, aby tam byla ta pravidelnost, jak jsem říkala, ale přijde mi, že nejsem tolik v tom kontaktu s vámi a že tolik nestíhám jakoby třeba odpovídat vám na komentáře. Vždycky si je přečtu, zatím jsem ve fázi, kdy ještě si stíhám přečíst všechny komentáře, ale dám tam třeba na otázku, když se na nic neptáte, když mi třeba něco jenom oznamujete, tak tam dám třeba jenom like, co si můžete všimnout, nebo vám to označím srdíčkem, něčím takovým, tak aspoň tak se snažím. Ale přijde mi, že prostě poslední dobou to je takový se mnou horší. Nevím, jestli jste to zaregistrovali vy. Ale děje se toho spousta právě v mém pracovním životě, osobním životě a já jsem nějak, tak nějak věděla, že ten půl rok v roce 2017 bude náročný, i když hezky náročný. První věc asi, kterou vám chci říct, tak se mě strašně ptáte na moje kurzy líčení. Je to stále dokola a já jsem stále nenatočila to video ohledně kurzu celkově. Po 2 letech nebo po roce a půl. Asi tohle téma necháme fakt do nějakého toho samostatného videa, které třeba řekněme na ten podzim nějak zvládnu natočit, ale priorita je, že teď přes prázdnice se mě ptají na kurz v Praze, tak bude kurz líčení v Praze, bude 6. nebo 5. teď nejsem jistá srpna a je to vlastně klasika celodenní kurz skupinový. Pokud byste chtěli individuální kurz, tak ty si vždycky musíte domluvit nějaký individuální termín, nějaký prostě podle vás, podle vašich možností, podle mých možností. Co jsem byla překvapena a tak nějak jsem si to shrnula za tenhle půl rok, tak já jsem se snažila udělat ty kurzy tak, aby, teď trošku odbočíme, ale já jsem se snažila udělat ty kurzy tak, že jakoby proto dělám ty skupinové kurzy, abych obsáhla co nejvíc lidí, ale zároveň, aby to bylo stále individuální, proto tam mám 6 osob maximum. A myslela jsem si, že na tady ty kurzy bude chodit víc z vás. Většinou tam mám, řekněme, 3 v průměru lidi, bych řekla. Naopak, co vy chcete, tak to jsou ty úplně individuální kurzy a většinou tam mívá maminku s dcerou anebo 2 kamarádky, které se domluví a je to pro mě strašně náročné, protože vlastně říkám podobné věci nebo vlastně skoro to samé říkám na těch skupinových kurzech, věnuji se všem, nemyslím si, že bych se někomu věnovala míň nebo víc a tady ty individuální kurzy jsem vymyslela tak nějak, že o ně bude asi menší zájem a naopak je o ně větší zájem. Takže já mám víc těch individuálních kurzů než těch skupinových, což je takový docela paradox, protože jsou i dražší. To by bylo ke kurzům, takže bude kurz teďka v srpnu, 6. 5. něco takového. Musíte se podívat do registračního kalendáře a na moje stránky školamakeupu.cz. A potom bude kurz v září, tam mám už, ten už je skoro plný, to je vlastně domluvený kurz na Brno. A přemýšlela jsem ještě o Brně, že bych udělala kurz, ale musíte mi napsat dolů do komentářů, jestli byste měli zájem a pokud jo, tak bych ho udělala v tom září. Tak to bychom vyčerpali školu make-upu. Další věc, co jsem si vymyslela před pár dny, protože já jsem prostě berán, jsem impulzivní, tak chystám jeden velký projekt. Nechci to ještě prozrazovat, ale chci to trošku nakousnout na kameru, abyste se měli přes prázdniny na co těšit, protože to chci rozjet někdy v září, hnedka začátkem září. A bude to docela náročné na organizaci, docela náročné na to, abych získala všechno, co pro to potřebuju. Strašně se na to těším a bude to velká bomba jak pro mě, doufám, tak hlavně pro vás. A poslední věc, co vám chci říct, na kterou nemám čas, tak to je nějaká samostatná recenze, protože jste se mě ptali na ty vitamíny, co jsem vám ukazovala asi 2-3 měsíce zpátky. Já je tady mám vedle sebe, tak jsem si říkala, že vám je rovnou ukážu, protože abych natáčela samostatné video na recenzi vitaminů, myslím si, že je to absolutně zbytečný. A tak jsem říkala, že vám je ukážu, protože jste se mě na ně ptali. Jsou to teda vitaminy Mer Special, já vůbec teď nevím, kolik jsem vypotřebovala balení, ale měla jsem jich asi 6 k dispozici nebo 10 snad, takže jako fakt ještě mi nějaký zůstaly. Je tam 60 těch tabletek a berou se 2 denně. Přiznám se, že já jsem na tohle strašný lempl. A ty tablety
jsem nebrala úplně pravidelně. Brala jsem je nějaký 3-4 měsíce a fakt musím říct, že mi krásně zafungovaly. Já to mám vždycky tak, že po zimě si koupím nějaké takové komplexní vitamíny, většinou na vlasy, nehty, protože je mám hodně takové rozlámané, vysušené i pleť. A tentokrát mi tady ta značka nabídla, že mi ty vitamíny pošle, tak jsem si říkala, že je vyzkouším. První jsem si samozřejmě něco o nich přečetla, protože přiznám se, že jsem dostala spoustu nabídek na nějaký doplňky stravy, hlavně teda na hubnutí. Nevím proč. Ale já tady to všechno odmítám, protože já do sebe odmítám jakoby dávat nějakou chemii, i když píšu, že je to strašně přírodní, ne, já to nechci, tohle jsou fakt vitamíny na vlasy, nechty a pleť. Předtím jsem brala, já si nevím, jak se to jmenuje, ale úplně takový levný vitamíny z lékárny a ty mi většinou zabrali, ale tentokrát mě nezabrali a proto jsem tu spolupráci přijala. Jsou fajn, krásně se mi zpevnily nechty. Asi můžete vidět, že já celkově jakoby nosím ty nechty krátký, já pro svoji práci nemůžu mít ani dlouhý nechty. Mě by to vadilo, já hodně používám i prsty, dávám jakoby krém prsty a nebo bázi na oční stíny a mě by to bylo hloupé, abych jakoby píchala tu klientku do oka. Takže já furt si udržuju ty krátký nechty, ale teď jsem si je musela několikrát pilovat, což u mě není zvykem, mě prostě nechty nerostou. Máme krásně pevný vlasy, bych řekla, že jsou ve stejném stavu. Jediné, co jsem vypozorovala, takže mi méně padají. Já když si vlasy umeju a vlastně se pročišu kartáčem, tak mám rozhodně méně vlasů v kartáči a pleť, tak tam si vůbec nejsem jistá, že by mi něco pomohlo. Takže rozhodně na vlasy a nechty super, na pleť mi to nepomohlo. Myslím si, že to je hodně individuální. Uvidíte, jestli si je koupíte, jestli ne, že to je na vás. Mně to fungovalo. Takže to by byla taková rychlá recenze. Myslím si, že to stačí, není potřeba nějaké samostatné video o vitamínech. Na to tlačítko jsem teďka musela kliknout po třetí, což znamená, že to bude mít asi hodinu tohle video, včetně nějakých mých přeřeků a nějakých věcí okolo. Sledujte sociální sítě určitě přes léto, hodně budeme výletovat, cestovat a strašně moc se těším na ten velký projekt, co jsem si vymyslela. A já prostě vždycky vymyslím nějakou ptákovinu, Týmínek tady za mnou přišel, ale vždycky prostě vymyslím něco, strašně se toho chytnu a úplně jsem z toho nadšená a tom vždycky nebudu z toho tak nadšená, pak budeš zklamaná, no tak promiň, Tome. A musím se teda líbit ten nápad a uvidím, jak se bude líbit vám. A řekla jsem si, že prostě si splním jeden svůj takovej docela velký sen. Aktuálně asi vlastně ten největší, co mám, protože jinak si své sny tak nějak plním postupně, musím zaťukat. A co se týká materiálních věcí, tak prostě co chci, tak to si tak nějak prostě koupím. A co se týká nějakých těch duševních, nevím, jak to mám říct, ale tak mám úžasného manžela, takže zatím prostě jsem v pohodě. Takže tohle je fakt takovej můj jakoby sen, který by se mi fakt líbil, kdyby se mi splnil. A pro někoho to bude třeba taková blbost, pro někoho to bude, nevím, prostě co to pro vás bude, ale prostě důležité je, co to bude pro mě a vy mi s tím můžete pomoct a zároveň já budu mít něco pro vás. Takže je to zamotaný, teď jsem to úplně nakousla a vy teďka, ona vám to neřekne. No, tak. Přes léto těch videí určitě bude míň, protože i míň se na videa díváte, chci si já dát prostor na takovéto cestování, na rodinu, na výlety, prostě na léto, takže hodně sledujte ty sociální sítě, na Instagramu dělám živý vysílání, dělám tam hodně prostě příběhy, takže se koukejte tam a v září to zase rozjedeme. Vůbec netuším, co budu dělat třeba na Halloween, prostě vůbec nemám ponětí, ani loni to bylo taky takový slabý, a tak mi můžete třeba napsat nějaký tipy v červnu. Ale přes léto možná se na to už totiž vrhnu, na ty masky. No a chtěla bych si povídat, vyprávět, protože toho mám hodně, co bych vám chtěla říct, ale tak nějak to necháme na to září. A rozhodně bych ještě chtěla natočit shrnutí konečně naší svatby. Abych vám řekla, co se... Já asi to udělám formou tak, že se stříhám to svatební video a do toho si vezmu mikrofon a prostě vám řeknu, koho doporučuji, koho ne. Abyste taky věděli, protože s něčím jsem byla spokojená, s něčím ne, tak ať víte, ať vám poradím. A aspoň takhle v létě. Co mě mrzí, že jsem nestihla vlastně udělat ty tři svatební líčení. Za to se moc omlouvám komu všem, co jsem to slíbila, aspoň koukně na to moje. Ale já jsem to nestihla a vůbec jsem, když už jsem měla čas, tak jsem neměla modelku, takže za to se omlouvám, že jsem vám to slíbila, prostě příště nic slibovat nebudu. Já mám tolik nápadů na videa, ale já bych to musela tady tu práci dělat na full time, abych na to měla prostě čas, abych mohla se tomu plně věnovat a ty nápady realizovat. A i v tom. Si myslím, i v tom jakoby momentu, kdybych to měla takhle jako plnou práci, bych toho tolik nestíhala.
takže, protože pak by bylo třeba hodně komentářů a hodně prostě e-mailů a nevím, takže musím to postupně dělat, ty věci, a já jsem, jak říkám, taková hodně hra, že to nedělám až tak postupně. Tymisku, řekni čau všichni, já vás zdravím. Půjdeme na procházku. Jo, půjdeme ven. Čekej. Nožičky, slyšíte? Kuky. Já bych se s vámi teďka strašně ráda vykecávala, dlouho jsem na kameru nemluvila, spoustu bych vám toho chtěla říct, ale spíš to tak nějak vyplyne v tom září a od toho nového roku školního, tak nějak to zase rozjedeme. Tak, určitě se zapojte do soutěže o šampony suchý, napište mi dolů do komentářů, jak říkám, pravidla budou dole, zase tam bude nějaký úkol napsat mi třeba, kam se chystáte na prázdniny, nebo nějaký tipy na nějaký prostě utajený, víte, to by byla dobrá otázka, nějaký utajený místa, který máte třeba vy rádi. Užívejte si prázdniny, ať se fakt užijete naplno, i kdybyste měli být prostě na koupališti za barákem, tak to je taky úplně skvělý a užijte si to. Opalujte se, mažte se a mějte se hezky. Ahoj.